Ano, dnes vás vítám na velmi pro vás netradičním místě. Jsme v Hladomorně. Mně to není tak cizí, protože v minulém životě i to jsem kdysi musela podstoupit, ale ne každý věří na minulé životy, ale já tu inkvizici prodělala. Dnes mám to štěstí, že se můžu podívat do Hladomorny, nebudu jmenovat kde bylo lidské utrpení, byla bolest, někteří lidé byli odsouzeným právem, někteří neprávem. Záleželo na panovníkovi, zda rozhodne a odsouzení zůstane v rukách kata, anebo dostane milost. Já jsem si připravila zde magické pomůcky, protože je o mě známo za těch 40 let, že dokážu přivolat i předky, ať je to kdekoliv. Teď se, přátelé, soustřeďte na tato magická místa a pomůcky. Za chvíli budete mít pocit, že se cosi pohybuje. Můžete i před vaše obrazovky mít zvláštní pocit, vůbec se nebojte, jsem tady já. Seance dělám běžně. Neuslyšíte hlasy jako já, jenom vám chci dokázat, že to existuje. Někdy se stává, že se astrální bytosti vrací sami tam, kde kdysi zbytečně přišli o život. Ale to se stává i v domech. Ale teď jsme v Hladomorně, která, jak dlouho byla, vám říkat nebudu, historii mi nenáleží. Ale praktiky čarodějek byly velice zajímavé a byly vyhledávané. Hlavně s tím příbuznými odsouzených, která nahlížela a přitom popíjela nápoj poznání. Ten recept je velmi prastarý a nikdy ho neotajním, ale ukážu vám, jak kdysi moje předchůdkyně dobře nahlíželi do toho, zda se člen rodiny, který byl odsouzený, vrátí či nikoliv. Takže chvilinku počkejte, hned vám ukážu. Vědma se soustředila na jméno odsouzeného. U každého toto vnímání trvá jinak dlouho. Jako pomoc měla prastaré runy, které já jsem sama zdědila. A pro jistotu, protože se jednalo o lidské životy, je rozhodila. Tam uměla s velkou přesností určit, jak dopadne osud odsouzeného, zda bude propuštěn, očištěn, anebo nebude návratu. V těchto prostorách nikdy nebylo veselo, ale já jsem vám chtěla ukázat i tyto prostory v podobě Hladomorny. A víte proč? Važme si života, buďme k sobě čestní, nezábiťme si, nepodvádějme. Protože tyto lidé kolikrát opravdu tu byli bohužel někdy i právem a svých nedostatků a hříchů litovali, ale bylo pozdě. Vy tu šanci máte. Tak se od dneška rozběhněte znova a žijte naplno čestně. Život je krásný, život se musí umět žít a proč ho obcházet. Takže vám děkuju za pozornost, doufám, že jsem vás moc nevystrašila a brzo se vám zase ozvu. Vaše Ivana Rytina.